Takže co lidi, vítejte u dalšího videa. A tohle video je z moderkou Blackoutu. Dneska si budeme hrát multiplayer a ukážu vám, jaký mám zbraně. Takže jako první mám svýho kamaráda, nejlepšího, teda z brokovnicí. Ještě si doplním ty. Běh. Mám tu. Prostě mám tu první zbraň, jsem S2 Pro. To ještě mám pár limitů. Takhle, jsem na limitě. Jsem tím měl miliardu. Tak. Tam mám na pár dalekohledů, tady ten dalekohled je strašně velký, takže ho nepoužívám. Tak mám snajpera, nic na ní nemám, jenom minu. A pistol se zásobníkem. Já jsem si stanul asi tak před 3 dnama. A hraju je docela dost. Mám jenom tady tu brokovku, bohužel. Takže tak. Tak mám tady S40 GL. Dobrá zbraň, myslím, že nemám s tím problémy. Pak mám ještě tady tyhle. Tak a můžeme si hrát nějaký můťák. Jsem teda 26. level, kdyby to někoho zajímalo. Tohle video bude mít tak 6 minut, myslím. Když to 5 minut, tak tomu dám určitě. Dám si tady ten můťák a potom se zkusím. Takový se vám to nevadí, jo. Tak můžete napsat do komentů, že to vadí. A nebudu mluvit, protože se tam furt seká. Mám Simos Games, natáčím Simos. Ale vidíte toho paňáčka, tajíka. Ne, to nechci, sakra. To je jedno. Jo. Musím běžet přes 50 pod sakra. Akáčko. A jdem na to zlatý. To je? Tak ještě jednu. Jo, mám 27 level, dobrý. Tak. Jsem třetí. A vyhráli jsme. Dobrý. Já se celkem držím, teďka mi napsal do komentářů. To je dobrý, se držíš, ale já nevím, co jsem. Takže ještě nebudu nějak to. A jdeme hrát poslední mise a potom mám tu stopku. Jo a omlouvám se, že jsem vydal 2 videa najednou, neměl jsem se, tak jsem musel vydat 2 videa najednou. Teď mi napsal nějaký kup. Gamer 584, nevím, kdo to je. Napsal mi. Jo, nějaký cheat, jo. Já nejsem cheater, ale jestli jsi cheater, tak prostě cheateru nic nemám. Jenom nechci být cheater, je to pro mě nějaký divný prostě. Musíte si tu hru třeba projít, jo. Tak dám. Hej, kam budeme raz se spolu chodit po dvojcích, jo? No, to říkám. What the fuck? Jsem do něj střelil v myšce, tak jak ty želky mě zabilo. To je sníkáme. Tak si to dojebal. Ale já chci hrát. Ty vole.
Super odstínkou vlastně. Wow. Wow. Tam to tu všechno zničí. Kolikátý jsem? První. No. Já jsem v té mapě hodně dobrý. Když tam člověk. Wow, ho. Ježiši, tak tam je celý mraveniště. Wow. Ale počkej, to jsem nikoho neprohrál, ale jsem první. Ale už je to 6 minut, tak já to zatím neskopnu. Ještě si dáme jednu, pokud mi to můj tablet stihne. No, můj tablet, takhle. No tak. Za 2 minutky bude na konci, to se na to nehodí. Za 9 minut, tak nějak. 9,5 minuty. Jo, už jenom 30 kilů, ale oni jsou hodně těžký celkem. Abych se chtěla přesunout k těm modrým. No. Já nemám rád červenou barvu, mám rád modrou a zelenou. Takže kolik mi je? 11. Jo. Máš rád střílečky? Jo, mám rád střílečky. Já mám v tom životní potenciál prostě. Jo, jsem u modrejského. Ale to je ten nějaký, ale to více. Já si tam spadne na to, celý spadne. Vole, má kasku. To neplatí. To jsem. Jo, v garáži. Já jsem taky zůstala. Ale musím první. Pustý. Ponědně. Vap. Tak to by bylo slušné dávky, pokud se vám video líbilo, dejte like a zatím čus.